Mimochodem nacisti. Hodně se tam mluví o radikální pravici, která se účastní těch protestů. Pokládáte za stejně nebezpečné jako třeba berkutovce nebo ty takzvané titušky? Ne, to byste hodně pousmál, protože ta radikální extremistická skupina, která se jmenuje Pravý sektor, její jakoby základem je organizace Trizub. Dá se říct, že je jako nacionalistická, ale když přečtete jejich požadavky, tak jsou docela takové centrisky. Za prvé a za druhé nejsměšnější je to, že v Pravý sektor, členy Pravého sektoru jsou Židé. Ukrajinské Židy a kromě toho Židy, které kdysi odjeli do Izraelu, pak se z nějakých důvodů vrátili na Ukrajinu a jsou vycvičeni v armádě Cachal a jsou členy Pravého sektoru. Takže to srovnání s banderovci a s podobnými historickými postavami to je prostě přetahování, já bych řekla, takové zase lepení toho negativního imidžu Ukrajinců. Strašní banderovci, kteří chtějí zabít Židy, kteří tam, já nevím, co ještě, no, jako vždycky to se říká. Josef Zisels, to je předseda Asociace židovských organizací a sdružení Ukrajiny. On otevřeně říká, že chodí na Majdan, že spolupracuje s Pravým sektorem, že jeho známí Židy jsou členy Pravého sektoru. Takže o čem se tady budeme bavit? Valentina Lulia, už o ničem. Náš čas vypršel. Díky moc. Děkuji vám taky.